Ahoj lidi. Posloupnosti, stejně jako funkce, můžeme zakreslit do grafu. Ukážeme si, jak takový graf posloupnosti vypadá. Jdeme na to. Toto video bude opravdu rychlovka, protože pokud už umíte kreslit grafy funkcí, tak grafy posloupnosti jsou ještě o úroveň jednodušší. Když si vezmeme náš standardní souřadnicový systém, který tvoří vodorovná a svislá osa, tak my jsme jej u funkcí byli zvyklí značit písmeny x a y. Tady u posloupností je to trochu jinak, protože to, co dosazujeme, není x, ale n. A to, co nám vychází, není y, ale jednotlivé členy posloupností. Takže ta svislá osa je vlastně an. Z toho klasického souřadnicového systému budeme většinou používat jenom tady tu pravou část, protože víme, že do těch posloupností za n dosazujeme kladná přirozená čísla. Takže tahle ta část pro nás nějakou dobu bude trochu pase. Máme tady posloupnost n-3, ta posloupnost je nekonečná, takže určitě nemůžeme do grafu zakreslit všechny její členy, to jsme vlastně ani u funkcí neuměli, nebo nedělali, nemáme nekonečný graf, ale pojďme si vypsat pár jejich členů. Takže první člen to je 1-3, minus 2. Druhý člen 2-3, minus 1. Třetí člen 3-3, 0. Celkem už chápeme tu logiku, že ty členy se postupně o jedničku zvyšují. No a zakreslit tuhle tu posloupnost do grafu je jednoduché v tom, že se jedná o body. Takže já tady prostě potřebuju jenom vykreslit ty body, přičemž jejich souřadnice jsou dané na vodorovné ose pořadím toho člene v posloupnosti. No a svislá souřadnice je hodnota toho člene. Takže první člen má souřadnice 1 minus 2, takže ten máme zde. Druhý člen má hodnotu minus 1, takže 2 na n minus 1 na té svislé ose. Třetí člen 3 0, takže to je průsečík s osou n. Čtvrtý člen má hodnotu plus 1. Pátý člen hodnotu plus 2. Pokud chápeme funkce, tak víme, že n-3 je přímka, jo? Takže já bych tady mohl prostě pokračovat s těmi hodnotami dál. Každopádně to, co nikdy nedělejte, nikdo to po vás ani nechce, a kdyby se to udělali, je to chyba neprokládat. Jo? Není to funkce, je to posloupnost, takže grafem je pouze nějaká množina bodů. Ať už by ta posloupnost byla sebekomplikovanější, tak pokud po vás chce někdo její graf, tak si stačí vypsat jejich pár členů a zakreslit ji do grafu. Když to tedy shrnu, tak rozdíly mezi grafy posloupností a funkcí jsou v tom, že u posloupností vodorovná osa je n, protože vyjadřuje pořadí toho daného člena. Svislá osa už není y, ale an, protože tady hodnoty, které dostáváme ze vztahu pro tu posloupnost, jsou ty jednotlivé členy. No a to, co vykreslujeme do grafu, jsou ty jednotlivé členy posloupnosti. Tím pádem jsou to body, jo? Nejsou to žádné křivky tak, jak jsme byli zvyklí u funkcí. Díky za shlédnutí videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ příklady na posloupnosti procvičit ještě více, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. V ní si velmi dobře procvičíš různé převody mezi zadáními posloupností, úlohy na aritmetickou a geometrickou posloupnost a taky limity posloupností. Měj se.